A třeba co se týče YouTube videa kouzlení s hypotékama, určitě skvělý, protože jsem nevěděla, že člověk může mít dvě zástavy na jedné nemovitosti. Po zhlédnutí videa se mi podařilo dát dvě zástavy a koupit nemovitost, což bylo skvělý. A já jsem vždycky měla na to vlastně takový pohled, ježišmaré, hlavně nechci nikdy se zadlužit, nikdy žádnou hypotéku. A teďka prostě, když vás jako tady poslouchám, jo, Nelčo, a takže máte třeba víc těch hypoték, ale jako přitom to vůbec pro vás není překážka, že naopak to berete jako příležitost, si tím víc můžete jako investovat do těch nemovitostí a jdete vlastně neustále nahoru, tak pro mě je to jako strašně jiný pohled, než to, z čeho pocházím. Takže to je pro mě jako super na plně jako rozšíření těch obzorů.